Vy jste Louka František? Ano. Jste otec tady toho dítěte? Jak otec? No tak podívejte se. Máme dole v sanici tu starou paní, co u ní byl, má záchvat. A říkala, že si ho máte teda převzít. Tady má věci. Ale počkejte, já jsem jenom vzdálený otec, chci říct nevlastní. To máme jedno. To si vžijte v rodině. Jola říkala, že dokud bude v nemocnici, kluk má být u vás. Tak pojď, no. Tak pojď, přece tady budeš stát. Pojď dovnitř. Bačkory máš? Něco na nohy. Pro doma. Do prdele, to bude domluva s tebou. To mě ještě scházelo. No vidíš, hele, jsou tady. Bačkory, tvoje. Zuj si boty, rozumíš, a vem si bačkory. No tak rozvázat boty si snad umíš, ne? Hele, hlavně mi to nebreč, jo. Já z toho taky nejsem na větvi, že si tady jednu noc to vydržíš a pak půjdeš k hrobníkovi. Když si to zavařil, tak ať si to vyžere debil. No, a je to. Hele, co tady máš? Barevní tušky. No a papíry taky, tak si můžeš kreslit. Pojď sem, tady si sedni a můžeš si malovat. Čmariky dělat. No, tak si koukej z okna, mě je to fuk. Už asi paličák, kamaráde. Zírej. Yes? Tak se napij čaje aspoň. Čaj. To je ruský čaj, ten pijete v jednom kuse, ne? Se napij, oslazený to máš. Ale nedělej, že nerozumíš. Něco rozumět musíš. Jsme Slovani, oba. Já nerozumím rusky, ty nerozumíš česky, ale čaj musíš rozumět. Čaj je u nás i u vás čaj. Jak byste tomu asi jinak říkali? No vidíš, tak to bychom měli. Jsem srap. Loni jsem se na to vybod. No taky se nic nestalo, ale nebudeme jim dávat zámínku, když jsme v průseru, rozumíš? Náš, váš. Co říkáš? Náš, váš. No správně, vidíš, že rozumíš, když chceš. No, že ten váš tam dáváme z donucení, víš? Byly doby, kdy jsme ho tam dávali z vděčnosti, a to než jsme poznali, jaký jste prevíti, vy Rusové. Rozumíš? Nerozumíš. Rozpínaví jste. Kam šlápnete, odsud už se nehnete. Ale to není tvůj případ. Ty budeš k Petě pěkně. Něco se zmátoří
tak ti zbalím čemodan a půjdeš. Чемодан. No, to je jediný, co umím, protože mi ho v Moskvě na nádraží ukradli. Kradete kufry a cizí území. Наш красный. Prosím tě, co je na tom krásnýho? Teď je to červený jako trenýrky. Náš je krásný. Наш красный. Ale děj, rozumíš tomu jako koza Petrželi. Podívej, co jsem ti koupil. Ruský vejce. Русская? No, některý český slepice snášejí ruský vejce, ani o tom nevědí. Бабушка! Dobrý deň. Ja idem na tú hodinu. Dneska? Nehodí sa? To ne, ale mám tady návštěvu takovou. Jej, ahoj. To je váš synček? Ne. Vnúčik? No to už vůbec ne. Známí mi ho dali na hlídání z Leningradu muzikanti. Je to Rus. Jo, takhle. Здравствуй, мальчик. Здравствуй, Как тебя зовут? Коля. Коля, да. Už môžem hrať? Na území naší vlasti je v současné době 115 000 pozuby ozbrojených sovětských okupantů. Sovětská vojska Nebreč a spí. Jednu noc to vydržíš. Tak mi dej pokoj. Tamara Komarovová. Počkejte s tím dětkem venku. К бабушке пойду. Včera zemřela. 7 ráno. Vy jste její co? Nic. Známej. Nevěděli jsme, komu dát zprávu, má tady věci. Župan, zuby, brejle, hodinky. А где бабушка? Bábuška spí. Nemáme ji budit. Ну, быстрее! Nehrajeme, pane Louka, pro nezájem. Ruský děti z kasáren byli včera a dneska nikdo.
Nehrajou. Pojď. Kolik musí být diváků, aby se hrálo? Nejméně 5, ale je to ruský film, pane Louka, ruský grotesky pro děti. Angelika je až zítra. 5krát do 10. řady. Pane Lánsky, nikam nechoďte. Budete promítat. Ahoj, Fando. А где бабушка? Babuška spí. Алло, бабушка. Это я, Коля. Слышишь? Слышишь, мы были у тебя, но ты спала. А приходи к нам, бабушка.